Co to je amnézie? Se bojíme. Bojíme. Ne, my se nebojíme. Ne. Ne, pojď. No tak jako zatím nic strašidelného není. Počkej, kolegu. Ty dávaj, drží mi to mikrofon do krku. Mikrofon je dobrý. Nějaká děvka tam řve to. Já to někdo chodí, no. Víš, počkej. No, jasný. Jasný, prostě. Jako co? Ty vole, nezařvalo tam něco? Na biči! Ne, kurva! Ty kokos! Pane bože! Dobrý, já Zdroj! Dělej! Ty vole! Zdroj! Běž! Dohrává! Proč neběhá? Já už nebudu hrát, nebudu. Blboček. Počkat, jsme zase tam jak než jsme chcípli teďka. Ale rozsvětěna. Asi jsem si padl do trenek. Co? Ty vole, on tam je? Tam je zase ty kokos! Hoď to po něm, zab ho! Po palici jako cigán!